Ahoj kočičí přátelé, já vás zdravím u svého dalšího videa zaměřeného na kočičí značkování. Tentokrát se podíváme na kočičí značkování formou škrábání, protože to bývá v domácnostech také poměrně častým nešvarem. A dost lidí je z toho zoufalých, protože spousta koček umí opravdu zdevastovat nábytek, a to nejen nějakou židli nebo nějaké křesílko, ale ta kočka dokáže doslova na nitky rozcupovat třeba celý gauč, jako například tady tenhle ten výtečník na obrázku. A je to dáno dost často tím, že ty kočky tak si potřebují označit své území. Nechtějí ho tam značit močí, protože to území není zase až tak moc důležité. I když to je trošičku zavádějící, protože to, proč kočka si vybere značková nebo určitou formu značkování, tak to podle mého názoru ví pouze ta kočka. Nicméně to, co já mám vypozorováno, tak je to, že kočky tak hrozně rády škrábou právě na velmi strategických místech nebo na místech, která jsou pro ně velmi důležitá. Takže například naproti nějakým vchodovým dveřím, například také naproti oknům. Stává se dost často, že třeba kočky rády škrabou pracovní židle, protože vy tím, že na nich trávíte velmi hodně času, tak ta kočka vlastně potřebuje podpořit to, že vy tam jste v bezpečí. Je spousta koček, které škrábou například i rohy madrací, protože tím, že se tam vypínáte, tak ta kočka vás potřebuje vlastně uchránit, potřebuje vás mít v bezpečí za všech okolností. A tady je vlastně důležité zmínit, že škrábání nebo značkování pomocí škrábání, tak je pro kočku velmi důležité, protože je to takzvaně kombinovaná teritoriální značka. Kočky tak mají na tlapkách pachové žlázky a ty pachové žlázky při tom škrábání vlastně natírají na ten prostor, do kterého se potřebují dostat. Za mnou vidíte mýho kocoura Toníčka, on asi půjde nahoru kontrolovat, co se tam děje. Chtěla jsem říct, že možná nám ukáže to značkování, ale tady nemá na čem značkovat, takže spíš půjde se podívat, co se děje nahoře. Nicméně kočky tak právě natírají ty své pachové žlázy na ta místa, která škrábou, a plus zároveň vlastně se na nich brousí drápky, nebo opečovávají se na nich drápky, což je pro ně i důležité v rámci toho, že jsou potom vždy připravené k tomu se bránit nebo k tomu lovit. A zároveň vlastně rozbíjejí tu plochu, kterou škrábou, a tím pádem kdokoliv přijde do té místnosti, tak si řekne, aha, tady bydlí kočka, protože má to tady označkováno. V momentě, kdy máte takovýmhle způsobem rozdrápaný gauč, tak opravdu každého napadne, ne, že máte kočku. Takže tam vlastně vy nemusíte mít ani ty kočičí super schopnosti, abyste si tu kočičí značku přečetli, protože vám úplně jasně, nebo je vám úplně jasné, že v téhle domácnosti žije kočka a že je to tady její místečko, protože si to tam takhle krásně označkovala. Vlastně to značení v těch domácnostech tak bývá hodně, hodně velkým problémem a spousta lidí neví vlastně, jak v tom kočce zabránit, protože ono je to opravdu velmi složité, protože v momentě, kdy si kočka jednou začne to místo značkovat, tak potom dost často nezabírá žádné okřikování, žádná negativní, vlastně nějaký negativní trest a podobně, protože pro tu kočku je ta motivace někde úplně jinde. V ten moment vlastně ta motivace je ubránit ten prostor a ubránit vás konkrétně. Proto existuje, nebo proto by kočka měla mít vlastně dostatek svých vlastních škrabacích ploch. Ty škrabací plochy tak by měly být vždycky umístěny na nějakém strategickém a důležitém místě, ideálně tam, kde vy se nejvíc pohybujete. Takže pokud trávíte nejvíc času například v obýváku, tak to škrabadlo by mělo být v obýváku, ale zároveň by ta kočka měla mít i nějaký škrabací nábytek
vlastně po celém bytě, nebo domě, aby si vlastně mohla značit ta svá místa. Ona dost často vám ta kočka i sama řekne, kde jsou ta důležitá strategická místa pro ní. A tam je potom dobré tu kočku vyslechnout a dát jí tam třeba nějaké škrabadlo. Nemusí to být vysloveně nějaký kočičí strom, může to být třeba jenom nějaká škrabací deska, klidně nějaké kartonové škrabadlo. Dost často se ty kočky vyřádí tady na těch vlastně škrabacích deskách a vy nemusíte kupovat celé velké stromy. Samozřejmě, když kočka má k dispozici nějaký větší škrabací strom, tak to nikdy není na škodu a čím víc jich má, tak tím je to lepší. V momentě, kdy se vám kočka rozhodne, že vám zdevastuje váš nábytek a už s tím jednou začala, tak to můžete poměrně elegantně vyřešit vlastně takovými samolepícími a plastovými foliemi, které vlastně nalepíte přímo na ten gauč. Ono to tam není ani nějak výrazně vidět, protože ta folie je průhledná, ale ta kočka vlastně nemůže zaseknout drápky do toho gauče a tím pádem vlastně si ho nemůže značkovat, což je takové relativně elegantní řešení, jak kočce zabránit v tom, aby škrábala ten nábytek. Ovšem tyhle ty folie tak jsou poměrně velmi těžko k sehnání. Já třeba jsem se s nimi v České republice ještě nesetkala, zatím jsem je vždycky viděla pouze v zahraničí. Nicméně velmi podobně vám může posloužit například i oboustranná lepící páska, ale ta se bohužel musí velmi často obměňovat, protože jednak kočka ji z těch tkanin velmi snadno strhá a druhák tak, jak se na ní lepí prach a vlákna z toho gauče, tak ona velmi rychle přestane lepit. No a potom je takové elegantní řešení dát té kočce na to místo, které ona vlastně drápe a má potřebu ho škrábat, tak nějaké její vlastní škrabadlo. V dnešní době už se člověk setká s velkou řadou škrabadel, která jsou k tomu určená. Některá ta škrabadla jsou i velmi praktická, jako třeba tady na tom obrázku napravo, že ho můžete použít rovnou i potom jako odkladiště na hrneček nebo na skleničku, nebo to může být prostě pouze jednoduché škrabadlo do tvaru L, třeba když vám kočka škrábe rohy, kam jí vlastně, které vlastně přistavíte k tomu, k té pohovce nebo k té židli, a ta kočka si tam může velmi snadno a elegantně brousit drápky, značit si to svoje území a v ten moment vlastně bude spokojená a vy nebudete mít zničený nábytek. V momentě, kdy vám kočka začne drápat jakýkoliv nábytek, tak je důležité zamyslet se nad tím, proč to dělá, nezačít hnedka hubovat a hnedka běžet na kočku s koštětem. Je vždycky lepší se s kočkou nějakým způsobem domluvit, než si zbytečně zkazit vztah. Mějte se krásně, já jsem ráda, že jste se podívali tady na tohoto video. V dalším díle tak se podíváme na další formy kočičího značkování a já doufám, že vás to zaujme stejně jako tady tohle video. Mějte se krásně a budu se těšit příště. Ahoj!